Yang mana Miji? Tolong. Yang mana my pickaxe? Yang mana my pickaxe? Yang mana my pickaxe? Bam, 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 bam. Máš se říkat, že dostanou ban, tak buď toho nechaj, nebo budou pokračovat dál, že jo? Budou pokračovat dál, tak jenom nevím, že budou mít ten ban. Dobrý, tam byl, medy. Čím se mám za loot do piče? On má spas? Ne, za kolik jsem ho dal? A kde ty lidi tam berou, já mám prostě šedou makeshift. Třeba jsem ještě vyjebovala. Ok, když jsem se nechal vyhýlovat. Přebítaj ty moje najetý zbraně. Jsi extrémně dobře. Kámo, ty seš největší s... Nevím, co to bylo za tejpka, seš největší. To, on to ty děcka podceňuje, jako až přijdou o účet, kámo. Co děláš? Bráško. No, kouknu sám sebe, jaký got, ne? What? Ah! What the fuck? Co bylo za fight? Já bych mu dal... Já mu chci dát laser tomhle týpečkovi. Utíkej, utíkej, utíkej! Ok, look at this, look at this, look at this. Ne! A to co je?! Tak, jsme se klet. Nebafli ty ARK, vůbec mě teďka zelenou M-kou nerozjebal během setiny. Kamo, dobrý, děláš si ze mě pičku? Tak to je zábava jak koko ty arény, ale. Nevím, co zkoušíš, ale ty hůl mi, dick. Proč to hoří? Mě nemůže ubírat, tady není dřevo. Jaký je plán, ale... Kamo, tady na sem... Big refresh, boys. Ok, we chillin, we chillin. Dobrý, je buťa. Počkej, oni dal 80 na jeden hit. A já jsem dal minule za 20 z půl metru. Takhle já si to zase užívám, ty arény. Úplně nadšený. Spíče mrva. Ty se jako plížíš kam, ty kokota. Jde si pro vampam? Plížíš se pro vampam? Mitro Prefire, 3B na teď! Jež já čouknu Edy, tak to mě vele. Kamo, ale dobrý, děláš si piču, kolikrát za tuhle hru dostanu laser dozad, jako? Ne.
Dobrý, týmujem na ňo, týmujem na ňo, mě nikdo nebude střílet a utíkat. Dělej, střílej po něm! Říkáme, jsi pojebaný koko taky. Mě to baví, když mě týpek vylejzruje dozad a... Tudu, odejde si babáčkem jak třeba nevím, ale koko. No a ty jako co zase děláš nahoře? Ježiš, vy jste tak nudní kámo v těch arenách. Jste extrémně boring, to je halus, ale... Nevidím tě. Samozřejmě. Jemu to spadlo. Dík šéfe. Zachránil z ně. Je Černoch. Lidu bro, jmenu se nic za PS, aby to uklidně se. Budu se dát tajnou obrážku. To je do montáže. Chudák. No ne, no to by mě zajímalo, co se mu stalo, jestli mu třeba jako vyloženě frýzla ta hra spadla, protože je to sračka, nebo mu vypadlo, ne? Dík, jmenu se za PS, aby tu... Ježiš, tak tohle bude cringe. Dobrý, vypadá, že mě nevidí. Ještě tady. Hej, důvod? On jako neslyšel celou dobu, nebo? Hej, důvod? Počkej, tady si poholdím, ale... S radostí. Tohle je nepříjemná situace, kurva. Tady jsou pode mnou, jsou dva tejpci. Samozřejmě, že mě najebe skrz tu zeď. Ježiš, já jsem to tak čekal. Co to vůbec neměl dělat? Nevím, co mám dělat, jako, že je 8 lidí a nejsou v zóně a jsou pode mnou 2 lidi, jako tak, nebo 3 snad teda dokonce. Co mám dělat? Já jdu do zóny, třeba mě nechaj, beru Babsona, beru čáru, čus. Nazdár. Jdu hrát na vina. Tady flopper? Bych mohl, co, když mám 3. Já chci fightit, ale... Tady je to takový skaft. Ty piče. Kámo, ty, já vám říkám, že ty ARka jsou bufflí. Jak svině. Jedu pro tady tohle tapeka. Jedu pro tady tohle kokota nahoře úplně. Tady se hodím refresh a jdu si pro tady tohle. Ty pičo, ne ta bejska. Hraješ season 3 nebo jak? Ty vole, on prostě dropne, aby si to connectnul. No tak to mě už pojebuje úplně, ale... Rychle, závod, kdo tam bude rychleji? Vyhrál jsi. Nebudeme build fightit tady, žena. Ty pičo, ty seš cringe koko. No tak to mě pojeb, ty vole. Spas na stříny. Kámo. Já si ty trady docela užívám, ale když mě každý zdá za víc než já jemu. Přeš nás podkopávaj. A jemu asi taky když dropuje, že? Tak vám zajebal v tom chatu. Co je tohle za fight?
Kamo, kam utíkáš? Vysos mi do píči všechno, matro. Tak hraj jak normální člověk. A nebo je vada po sekunda! Koko. Já musím nervovat, ty vole, zase kvůli kokotům. Střílíš arkem, drží nebo tapuješ, kamo, hádej. Hádej, bráško. Co ty děláš zase? Nechci se prostě nechat zabít, lol. Díky. Vidíš, že to jde. Co je tahle záhra, ty vole? Proč bys tohle dělal? No vej, že tady ta kunda přežila. A má jedno. Ty buď tam dole, prosím tě, já neopravuji vůbec. Mám raket 2. Dáme mu to sežrat. Se píš, jo. Kde je? Co máš za luk obyčejnej? Já jsem ten dole, samozřejmě. Když hrajeme v roku 2021. Jinak to nejde, kámo, se podívej, jak hrajou ty lidi, ty vole. Kdyby nehrali o peníze, tak netryhardím. Jako musí jít ven. Ty jsi ještě přežil? No, škoda, že to editná zabijelo to. GG. Co měl ten kokot? Zelenou, dobrý. Tak tohle byla zajímavá hra. To byla zajímavá hra. Byla divná hra, jak svině. GG.